Čau, tady je Crazy Crafter a já vás vítám u mého druhého videa. Tohle video bude vlastně video o tom, jak si stáhnout aplikaci, přes kterou já natáčím. Jak můžeme vidět, teď tady v menu, neboli co to je, nevím. Vlastně takové, já tomu říkám hlavní tabulka. A tady máme recordable recording a pod tím máme started recording. Půjdeme na obchod. Počkejte, 75 e-mailů, no to tady nepatří teď. Půjdeme na play, zapneme si ho, trvá to docela dlouho. Tak, píšeme recordable. Tak, máme tak tohleto. Je to zadarmo, ano, je to zadarmo. Já mám tady tohle. To dáme instalovat. A pak, jak to máme nainstalované, půjdeme domů a vlastně zapneme to. Ale to, kdybych to zapl teď já, tak bych přerušil nahrávání, takže to asi já nemůžu dělat. No, to je jedno. Zapneme to a jako první máme vpravo v rohu máme několik obrázků a my zmáčkneme na ten první, což je vlastně takovýhle ten obrázek. Tenhle obrázek, to je ano. Na to zmáčkneme, odpočítával se nám čas, půjdete rychle domů a už natáčíte, pak můžete přesunout a už natáčet své hry a ukončí se to tím, že zase to zapnete ten recordable a je to konec. Takže já jsem vám všechno říkal už teďkom, teda napovídal, jak si můžete natočit své vlastní video. Doufám, že se vám tento díl líbil. Jestli ano, nezapomeňte dát like, popřípadě dislike a já se na vás těším u dalšího videa. A ještě nezapomeňte dát to nejdůležitější, nejlepší a to nejhorší. Teda to nejhorší, já jsem ale blbec, já neumím ani zakončit video. Nezapomeňte dát to nejdůležitější, nejlepší a nejbombastičtější, což je odběr. Dokonce můžete dát i hezký komentář. Takže já se na vás těším u dalšího videa a čau.